Zdravím všechny, já jsem Vdýpek a vítejte u dalšího videa ze série Minecraft Pocket Edition. A v dnešním díle se pokusím najít zpátky svůj baráček, ten krásný a ten největší baráček, co jste kdy viděli. Tak si upeču nějaký to jídlo. Znám tohle. Tak, hotovo. To rozbiju a jdu dál. Tvá to snad nikdy nenajdu. Počká, že by to bylo tady. Prosím, jak je to tady. To asi není to místo. To asi ne, no. Jdu dál, no. Další vesnice. Ústě. To už není pouštní vesnice, to už je normální. Tam nikde vyspím, že už je noc. Aha, je to pouštní. To je ta stejná, ne? Počkejte, já se vyspím. Bože, to je jiná aspoň. Poznám se v truhle. A tak tady už jsem byl. Jsou ty moje věci, které jsem tam dal v předchozím díle. Pokud jste ho neviděli, tak se určitě podívejte. Tady už jsem byl. Jdu pryč. Dobrý. Další. Cípni. Dobrý. Spomínám do sbírky žrádlo. Jdu bohužel dál. To když je noc už. Už nemůžu spát. Konečně. Toto se tam dneska nenajdu. Takže svůj dům jsem nenašel, ale našel jsem tenhle palác. A už jsem ho prozkoumal, ale to se zrovna nenatočilo. To se mi zrovna neuložilo, když jsem tam hledal ty truhly, jsem tam našel. Vzal jsem si nějaký železo, zlato, zbavil jsem se nepotřebných věcí. Takže svůj dům už asi nikdy nenajdu. Takže mi pište do komentářů, jestli mám svůj dům jen tak najít, bez toho aniž bych to natáčel a pak mu začít točit. A nebo jestli si mám postavit nový dům. Takže to mi pište do komentářů, se mějte a čau.